Ahoj, Michalko. Ahoj. Řekni ahoj. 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 Ty jsi čertík? Míško. Míšo, jsi čertík? Blam, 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 blam. Čert? Malinký čert? Ukaž se celé. Krásná. Ahoj. Ahoj. A řekneš hezky ach, jo? Ach, jo. A jak bude Michalka veliká? Jak budeš veliká? Tak, hurá! Míšo? Míško, a jak dělá čert? Cikulka si, no? Ahoj. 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 Míša. Míško. Michalko. Kuku. Ne? Co? A jak se Michalka má? Tak, všelijak, hurá! Čertík. Michalko? Míšo? A jak dělá prasátko? A jak dělá čert? Hurá! No, ty jsi malý čertík. Co to je? To jsou kuželky. A řekneš mamince papa? Děláš papa? Michalko, dělej papa. Papa. Ahoj.